Zdravím všechny kapucňáky a kapucňáčky a dneska tu máme další díl YouTube neboli Tube Tycoon, nebo spíše naopak, a jdeme na to. Teďka bychom měli mít pátý den, možná šestý, nevím, to je jedno. Každopádně my jdeme natáčet, natočíme si denní vlog, ten se bude jmenovat Ultra Super Daily Vlog with Power. Tři křičníky. Uvidíme, co to udělá. Samozřejmě točíme basic vlog about enormous YouTube, tak ano, a hru má Morio. Naše skřítky z Morie. Tak, Ultra Super Daily Vlog with Power nevypadá úplně nejúspěšnější, každopádně co se týče historie našich videí, tak by to nemělo být až zase tak špatný. Morio teda vypadá docela úspěšně, každopádně mi teda natočím ještě nějaký ten vlog a bude to o vektorové pizze. Což mi tak připomíná, ta hra se jmenovala Vektor, že ano, taková, jak tam máte ty stíny a musíte tam přeskákat ty překážky, tak je to asi, nevím jak dlouho to je, ale je druhý díl. Druhý díl Vektora, hrál jsem to teda chvilku, nevím, jednička mě přišla docela zajímavější a takhle. No, každopádně, když se jí přečte na komentář, this was boring. Tady to bylo nudný, takže to ne. Tady toho, jak se jmenoval, Samxy. Nějaký Samsungáč, no tak to ani náhodou. Každopádně mi teda sem vychrápat, nemáme energii už na natáčení, tohle byl šestý den teda. Máme 51 dolarů, což není moc. Každopádně, kdo by nebral 51 dolarů, to je pořád jako hodně, když to přepočteme na naše, tak můžeme natáčet tagy, a nebo můžeme natáčet cooking videos, ne, tak ještě ne. Já bych chtěl se dostat k prankům, takže mi pojedeme tady tuto lineu. Co znamená, že potřebujeme ještě 4, 5 levelů. No, to chvilku potrvá. Každopádně dneska bych chtěl udělat nějakých dalších 5 dní, takže uvidíme. Minulý díl se vám docela líbil, což mě celkem překvapilo. Bylo tam docela hodně zhlédnutí na poměr toho, že jsem dlouho nenatáčel. A dokonce tam byly komentáře. Pořád to píšou ti sami lidé, takže pokud to sledujete, tak vy rozhodně napište komentář, ať vím, co si myslíte. No a každopádně, jak se bude jmenovat další epizoda? Další epizoda se bude jmenovat I have 200 crown in toilet. Nevím, jak mě to napadlo, já teď mám na sebe 200 a tak jsem řekl, že proč ne? A možná to... Ty vole, tak to je luxusní video. Tak teďka vidíte ten boost, jakože tady za toto dostanu nějaký subscribe navíc. Tady, tak ne, jenom 5 subscribeů, ale 2 z 10. Nocturna. Nocturna. Nocturn to je charakter vlouku. Kdo paní jistě na zhlinutí, to je rekord, takže natočím basic vlog Gargantuic Suitcase, nevím, co je Gargantuic, obrovský, nevím. Každopádně Morio, ještě tak a Delicus o chutném, no delikátním jednorožci. To bude nějaký Jirka Babica nebo Láďa Hruška toto. Vařil jednorožce. Nevím, kde ho sehnali, ale to není důležité. Každopádně Morio moc netáhne, jakože když se podíváte, tak to, tento díl nemá moc lénutí. Tady 123, 1, to se hodí. V průměru za 100 zhlédnutí máte 1 dolar, takže to vydělává. Je tady lita muška, ale ještě nám nikdo nedal hate, ani nás nikdo nelajkoval, takže ku podivu, nevím, jestli bych to označil jako, že se nám daří, ale zatím se nám nedaří. Takže daily vlog. Takže co bychom mohli natočit? Už jsem chtěl útočit tady s vlogem na někoho, takže me, we, with, bev, die, die.
Doufám, že se to takhle píše. Uděláme to takhle. Uvidíme, jak to zaujme. PewDiePie. To jsem si teďka vzpomněl, to bylo na očku, Gretka se jmenovala a tam nevím, jak to řekla. A řekla nějaký PewDiePie, nebo PewDiePie, nebo nevím, něco nějaký nesmysl řekla. To se docela taky, že opak Gangnam Style. A někdo nám tady like a dostaneme za to 4 subscriby, což není úplně nejvíc, když si tak vezmeme. Každopádně 1025 odběratelů. Tolik jsem měl zhruba po roku natáčení na YouTube, když jsem natáčel ještě s prvotním kanálem. Pak jsem přešel na Lier.cz. Každopádně mi tady natočíme teda Unpredictable Potato Game a ještě jednou Game. O nepředvídatelném bramboru. No, opět pan bramborák. No spíš pan brambora a my si z něho uděláme bramboráka, protože ten nám, no, chtěl jsem říct, že nám z něho kápne pěkně hodně zhlídnutí, ale moc teda to nebude, ačkoliv skoro stovka by mohla padnout. Někdo nás zase lajknul, 7 subscribů a pak nám dal dislike. Někdo nám dal like, 7 subscribů a pak nám dal dislike. Na 12. Takže děkuji. This video will be so much better with cats. S kočkami. Ano. Všichni víme, co tím myslíme. S kočkami. Víte, co myslím. No, to je jedno. Teďka potřebuji nějaký dobrý název. Dobrý název pro toto. Jak by se mohlo jmenovat? Třeba... Ne, to záchod už nemůžu používat. Že jsem myslel, že mobil mám v záchodě. Ten mám taky na stole, takže... Co bysme mohli udělat s mobilem? I destroy. Já nevím, jak se to píše. Asi takhle se to píše. My destroy. Destroy. Jo, asi jo. Pokud ne, nehejtěte mě za to. Ale říkal jsem, že angličtina není moje silná stránka. Tak, tohle je docela úspěšný video, to bude tak 100 páďo, 170. Tak, teďka nám říkají, že hra je zdarma, že bychom měli podpořit a takhle. Každopádně já nemám z čeho je podpořit, takže se omlouvám, ale bohužel nemůžu. Každopádně Basic Block, Electric Motor a ještě k hru natočíme jednou. Tak, Electric Motor, ten byl úspěšný, každopádně vidíte, říkal jsem, že ty hry nemají tolik sledování jako, jako vlogy. A někdo nám dal like 60 na subscribe, takže děkujeme. To nám hodně podpořilo nejlepší nový video. Zhodnocení 34 dolarů už máme, jde to hodně dolů. A byl to den 9, takže ještě jeden den nám zbývá. Takže zkontrolujeme si, co tady mám v tom, můžeme si koupit. Aha, to ještě není dostupný v této verzi. A škoda. A ne, tak ne. Myslím, že musíme si to koupit teda tagy a až pak můžeme, takže record show. Takže si koupíme tohle, to nevím, co to dělá. Pak se tak Explosion in the Films. Takže a někdo nás chce pozvat na tag, takže my teďka natočíme tag. Natočíme movie, daily vlog a daily vlog bude... nevím. I was on Lord of Re
Lord of the Ring. Parody třeba. A ještě hru k tomu natočíme. Pak mám ještě obyčejně a pak je tady nějaký Kinčeva. To je nějaký Polák. Poláky poznám. Z her prostě, když hrajete, tak Poláka poznáte na 100 mil daleko. A jeden dolar pěkně a jeden komentář. 2 dolary. Tady nám disliknul. To je pučmelout toto. It was boring, I hate your videos. To bylo nudný a nenávidím tvoje videa, takže děkuju. Nenávidí moje videa hodně lidí, takže proč ne? Ještě kdysi dávno to je, nevím, tak 3 roky zpátky jsem napsal někde komentář a pak mě kvůli tomu začal úplně nenávidět lidi chvíli. Jo, že prostě jsem pak měl na videích asi měsíc, 30 dislikeů a takhle, než se ti lidi uklidnili, což jsem trochu nechápal, ale nedělal jsem nic špatného, takže boo, you suck. Takže tady nejsou žádný pozitivní komentáře, což mě trochu mrzí, ale to je jak v občaném světě. Každopádně to byl konec dne 10. To znamená, že zase máme opět dalších 5 dní. A já bych to chtěl dělat takhle po 5 dnech, protože mám ho čas natočit prostě takhle krátké epizody, takže pokud vás to bude bavit, tak prostě budou vycházet ty epizody pravidelně. Což je pro mě důležitý, protože jak znáte, tak já pravidelně moc videa nevydávám, respektive vůbec. A tady ta série by byla možnost, protože to natočím třeba za 10 minut a pak to vydám, takže můžu vydávat třeba každý druhý den videa. I když nebudu mít tolik času, budu muset dělat věci do školy, což teda nebude už moc dlouho. Teďka 2 týdny teda budu se máknout, pak už to bude pohoda a budu muset začít teda víc. Každopádně teďka pro současnou chvíli je to takhle důležitý. No, rozhodně napište komentář, co si myslíte všichni. Takže i ty, co teďka sedíš u toho monitoru, tak zajď trochu dolů. Cestou dej like a napiš tam nějaký pěkný komentář. Doufám, že bude pěkný. A samozřejmě, pokud nemáte odběr nebo jste to zrušili, tak rozhodně dejte odběr. A to je asi všechno, jinak ještě jsem se vás chtěl zeptat, jestli si myslíte, že by bylo dobré natočit, když dáme ten YouTube simulátor, jak být úspěšný YouTuber, protože všichni to, no všichni ne, ale hodně lidí to natáčí, jak být úspěšný YouTuber a jestli mám se tady k tomuto konceptu taky přidat a přihodit svůj názor, jak být úspěšný YouTuber. Ne, že bych to úplně plnil, nemůžu to splnit, je to moc náročný pro mě, každopádně napište, co si o tom myslíte. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.